Pověz nám něco, Honzíku. To byla dobrá, teď jsem měla vidět. To bylo normálně, to bylo normální černý rozmář. Martine, Martine, pověz nám něco. Ne. Elí, pověz nám něco. Jo. Ježíš, boj! Je mi blbě. Je mi blbě a pobeju ti objekty. A tady bych to nechal. Bora je to Janský. Navždy mladý. Sex mašina. Tady se kuchy. Hele, co to máš na tom ajsku, za ten status? No, vlastně, máš dvou. Co to znamená? Co to znamená? To nechtělo jít. Ne. To jsem to chtěl, ale to nechtělo.